Naše akce. Dobrý den. Tady máme tabulku, je to přehled našich akcí. Samozřejmě je to titěrná tabulka, v Excelu je to větší, ale k této tabulce naše akce jsem vytiskl sloupečky, které jsem zvětšil, aspoň je společně pojďme vyjmenovat. Nahoře teda máme naše v podstatě v obličeje a tady vidíme, první jsou kralupy, druhý jsou bytové domy, jirny. Třetí akce jsou, nevím, nemůžu přečíst, je to titěrný. Čtvrtá akce máme, to jde přečíst. Pátá akce určitě Plzeň, to poznáte, Červený Hrádek. A tady jsou samozřejmě další akce, tady je rozprodej penzionu. Abychom se bavili o rozprodeji penzionu. Tady bychom chtěli v Brně stavět nějakým způsobem tyhle ty apartmány nebo studentský kolej a podobně. Tady máme další pozemky, třeba, já nevím, Štemberku nebo podobně. Tady máme Čakovice, tady se můžeme podívat na čakovické pozemky. A samozřejmě tady jsou pozemky u té pošty, takzvané Čakovice 3, kde by byla pošta a nahoře byty. Takže já si myslím, že když se podíváme na ty sloupečky, co v nich je, tak tam jsou tyhle ty koordinátoři, kteří se samozřejmě starají o tu koordinaci, pak tam jsou ty finanční poradkyně a vedle mají být ty realitní makléři, co jsme v podstatě my, a vedle toho je klasický servis, ekonom nebo účetní, inženýring a projektant. Takže dohromady to celý samozřejmě máte takhle přehledné, máte to k dispozici a v této plachtě byste měli brát tu základní orientaci.